Přátelé, zapnul jsem video, protože jsem měl myšlenku. Měl jsem větu, kterou jsem chtěl dát jako samostatný status na Facebooku. Takový ten s tím do těch srdíček červených. A ta věta by byla bývala zněla. Kulisy světa jsou darem tvůrce pro naše poznání. A pak jsem si říkal, že jsem línej to psát a že je to taková důležitá myšlenka. Takže ji prostě zkusím natočit. A zároveň vám zase ještě tady trošku ukázat tu krásu tady pláže u svaté Anny. A ještě bych tam byl býval připsal, že každý nádech je vlastně tím darem života, opět musím říci, od stvořitele. Podívejte. Dýcháme a berme to jako samozřejmost. Každá lidská bytost. Ale každý ten nádech je vlastně, nás činí reaktorem bytí, života. Ale my si vůbec tu radost, ten dar neuvědomujeme. A mě jako napadlo, že vlastně ten nádech bychom měli dělat. Saša Sedláčková, ty psala na Facebooku, Sašenko, zdravím tě, moc krásně o tom, o jedné jogínské technice dechu, která rozproudí mysl a vědomí. A prostě já cítím, že každý ten nádech je dar a ten výdech je vracím stvořiteli, vracím světu. Kulisy světa jsou darem tvůrce pro naše poznání. Já udělám jedno short video. Ještě jsem je nikdy nedělal. To je nová možnost na YouTube, takové ty na vejšku. Já jsem natočil na vejšku jeden nádherný západ slunce. Asi minutovej. Pak jsem si připomněl, že odhady jsou ještě 10 miliard let, než slunce naše vyhasne. A tak tam cítím text nebo komentář. Západ slunce a text. Každý večer ještě 10 miliard let. Bude to stačit na lidské poznání? Na poznání lidského rodu? No a abych nebyl takový romanticko-patetický, tak ještě dodám, že jak jsem tady teď sám, tak si to moc užívám. Včera jsem měl večer ve svaté Aně krásné setkání s Romí a s Megy, což je Slovenka, která tady žije. Možná uděláme nějaký společný výlet do hor. A já jsem si uvědomil, jak když máte otevřené srdce a jste připravený vidět, vnímat, potkávat lidi, tak nikdy a nikde nebudete sami. Já jsem poslední roky v podstatě pendloval mezi Prahou 7 a Vysočinou a buď jsem seděl doma a dělal jsem videa, anebo jsem jel na barák a nevěděl, co dřív, jestli makat uvnitř nebo dělat zahradu. A taky i tohle pro mě taková připomínka časů, kdy jsem víc cestoval, kdy jsem byl větší dobrodruh. Prostě se sebrat a jet s tím, že ono se to nějak stane. A já jsem si, přátelé, uvědomil a připomněl, že všude žijí lidé. Někdy se koukáme na nějaké nápisy, názvy nějakých destinací a přijde nám to nesmírně vzdálené, exotické, z podstaty podezřelé a nebezpečné. Ale tam v podstatě, jo, když tam dojedete, tak tam najdete zemi, vzduch,
lidi a nějakým způsobem vodu. A tyhle komponenty stačí k životu. A všude vlastně lidi pracujou, usmívají se, žijou, veselej se, pečují o svý děti. A je, bratře, sestro, na tvém rozhodnutí, kde se chceš usadit, kde chceš ten život strávit. A prosím vás, to není výzva k hromadné emigraci. To je naopak výzva k usazení se na tom místě, kde jsem, a vytvoření si radostného domova. Vytvoření si radostného domova. Nejdřív v sobě, pak kolem sebe a pak i vlastně pro další lidi. Tadyhle za mnou, jak je nějaká paní a už jí šimrá nahoře, jak procházím, protože samozřejmě, že se bavím o Bohu. Pořád se bavíme o stvořiteli. Vy to znáte, tu mou. To už není teorie, že když se bavíme o Bohu, tak nás začne tadyhle šimrat. Protože aktivujeme to spojení s božským zdrojem. A oni na mě koukají. A proč by nekoukali? Takže přátelé, opět si ověřuju, že život má smysl žít odvážně. Trošku jsem se inspiroval Tomášem Lukavcem. Tomáši, zdravím tě. A říkal jsem si, doprčit, když ten styčák jeden milej takhle cestuje po světě, Igore, tak se taky seber. Já patřím k lidem, který nemají dobrou jazykovou výbavu, bohužel. My English is very funny. My English is only from movies, from songs of Elvis Presley. I need you, I want you, I love you. Please, do you have room for me? Not room, I want room. Ale víte co, člověk se domluví. A na závěr vám ještě, přátelé, povím. Já jsem dneska vracel auto. A jakoby jsem v uvozovkách uvíznul v Le Marine, tam za tím zálivem. A no a teď jsem jako najednou, víte co, v cizí zemi, bez jazyka. Teda jako s jazykem, ale bez language, bez French, téměř bez English. A že umím perfektně paštunsky, tak to tady prostě neuplatním. Takže, a tak jsem říkal, ty vole, tak jde na pumpu. A svou bravurní angličtinou říkal, excuse me please. První mu, kdo už čepoval. A tak jako jsem říkal, hele, bratře, hey brother, please help me. Are you going in St. Anne? Na mě koukal a říkal, do you want autostop? Říkal, yes, autostop. A on říkal, byl černej. A říkal, are you alone? Říkal, yes, I am alone. Tak jsme si sedli a on mě dovez. A nemusel jsem čekat na autobus, navíc jsem neměl drobný euro, takže by to byl problém. A ten autobus tady nejezdí tak úplně podle jízdních řádů. A je to trošku jako taková záhada hlavolamu, vyznat se v místních autobusech. A já jsem jel s černým pánem, jmenoval se pan Černý. A já jsem mu říkal, pane, já ti moc děkuju. Víš, já si myslím, že všichni jsme bratři a sestry na tom světě. A že nahoře je jeden otec, one father. A že my jsme všichni sourozenci. No, ne, že by to hned pochopil, ale když to pochopil, tak měl tak strašnou radost. A já jsem vám, přátelé, přiznám, že když mě pak tady vyložil na kraji pláže, tak já jsem prostě chvilku měl slzy v očích a říkal jsem si, Igore, jsi komediant po své matce, která dělala vždycky Mevro a Itálii a chtěla lidi bavit, nebo to myslíš vážně? Opravdu, Igore, ve svém srdci vnímáš, že všichni lidi jsou bratři a sestry, protože pocházejí od jednoho nebeského otce? On the heaven in the sky? Na nebesích? A řekl jsem si, Igore, je to v tvém srdci? A kež by to bylo v srdci každého člověka. A tak mi tam chvilku tekly slzy.
na kraji pláže a pak jsem šel do moře. A vlastně jsem vám chtěl akorát říct, že tahle všechna krása tady je a že záleží na nás, kam zaměříme pozornost. Jestli uvidíme temné stránky světa a budeme jim dávat pozornost, a nebo jestli uvidíme tu krásu, tu obrovskou, nesmírnou krásu toho stvořeného světa. A zakončím to slovy, že přátelé milí, tento svět je kulisou pro naše poznání a je to dar od nebeského Otce. Tak jo, tak děkuju a já zase dělám nějaký video. Ať je život, ať je dar Boží, co to já vím. Takhle to cítím, takhle to vnímám a takovéhle je mé poznání. Děkuju, přátelé.